RCDGO je hra na PlayStation, kterou právě spouštím. Bude to pro mě překvapení, co to taky může být. Typuju to na japonskou hru, ale nevím. Případně na hru s autíčkama. Na dálkový ovládání. A jestli to tak opravdu bude, to se uvidí. Systém data loading. Systém data not found. Zatím nic, co bych mohl dekódovat. Pěkný intro, nebo pěkný logo, pěkný zobrazení loga. Jsem snad ještě neviděl takovýhle. No, s tímhle si moc práce nedali. Tohle už vypadá japonsky. A je to závodění, takže opravdu to budou ty auta. Filmeček. No jo. Tak jsem to uhodl. No, takže my tam budeme jezdit v nějakých arenách. Zajímavý. Tam machroval, nebo dostal smyk? No, já jsem myslel, že to bude renderovaný v demíčku, nějaký filmeček. Video záznamy mě úplně nezajímají. O, hypnotizační menu. Start. Pokud zmáčknu L1... Co je? Practice, quick race, šampionát, time attack, record, option. Tak se podíváme, co se tady bude ovládat. Obtížnost, easy, normal, hard. Konfigurace, takže nějaký dash dělám bočníma, zatáčím, brzda, plyn, pohodě, to mi stačí, testovat zvuk nechci, vibrace nechci, save, exit. Tak dáme si šampionát, ne? Jenže na mě to bude asi moc těžký, abych pak nemusel zase přepínat tu obtížnost, no ale uvidíme, nová hra. Jméno. PQR. Ro. Pa. X. Kde je X? To je moje druhá varianta, když se to tam nevejde. End. Zatím docela propracovaně to působí. Zajímavé titulky, jak se objevujou. To je takový hypnotizační zobrazování, že ani je nečtu, jenom se dívám, jak se objevujou. To je tak jako nějak... Se nejdřív objevuje pozadí a pak ty titulky na tom pozadí. Tam je nějaký člověk najatý jenom na zobrazení titulku určitě. Let's go! Taková maličkost, ale pěkný. Specifikace, maximální rychlost, akcelerace, držení na silnici a brzdy. Jméno, jasně, můžu si vybrat něco jiného. Takže tohle je maximální rychlost, tohle je zase největší akcelerace. Tohle nejvíc drží. Si dám asi tu akceleraci. Budu furt ve zdi, tak já nemám kasly, jo, cože? Oni taky ne. Si budu třeba dokupovat toto. Tak... OK. Kasle zvlášť. Mm-hmm.
Tyhle ty vysoký, nevím, to jsou všechny. Aha. Tohle je taková nejplacatější. Se mi zdá. To se asi nechám. No, tohle si vemu. A to je jenom vzhled, jo. Není k ničemu jinému. Takže můžu dát race, nebo vytunit to, nebo exit, anebo shop. Podíváme se do shopu, nejdřív tam si nic nemůžu koupit, mám nějaký 0 korun. No, motor si můžu koupit, to je takový motůrek. Co je to červený, to, tím se to startuje. Tohle už vypadá větší. Trotl, nějaký trotly si můžeme nakoupit. Zatáčecí servo, brzdy, kola, nebo pneumatiky teda. To jsou jako silniční a tohle jsou offroadový do hlíny. Součástky nějaký, co to je? Nějaký ozubený kolečka. Tohle mi dá vysokou akceleraci, normální a vysokou rychlost. Jasně, si předělám převodovku. Odpružení, měkký, tvrdý, so soft, super měkký, no, nebo co? Super hard. To bylo zase, jo, to je vepředu, aha, tohle vzadu. Tohle na offroad vepředu, vzadu. To je vejfuk, jo. No jo, je. A, B, C. Kasle. Vrtulník. Co to je? Tohle je kastle, s tím tam budu jezdit. Vajco. Pračlověk nějaký. Nějaký součástky. Zvýší to nejvyšší rychlost a akceleraci. Stabilizátory. Nějaký ten. Řemen. One way, to byl nějaký kardan, ne? Nevím. Spojka. Chladič. Nebo větrák. Loužiska. Netuším. Nevím. Dvourychlostní převodovka. Šasí. Nějaký ten spoiler vepředu. Nebo co to je? Dám damper vzadu. Jsou nějaký placky. Upper plate. Sakra, tam toho je. Tak to bude hodně vymakaný. Zkusíme tunění, jak to tady vypadá. Přidat věci, změnit věci. Takže změnit třeba. No, to jasně, tady si to jenom vyberu. Až dám přidat věci, tak to bude to samý, že jo. Takže jdeme na závod, no. Vyber si trať. Pokud jdu dolů, tak tady jsou offroadový. Tady jsou normální. Dáme si normální. 1000, 2000. To je kolik za to dostanu asi, když vyhraju. 10 000, jasně. Speciál. Takže dáme si tu první. Vypadá snadně. 4 kola. Dílka 189 yardů. To asi nic nevím. Já myslím, že pojedu z vlastního pohledu. Co to je za pohled? Ty vodu, a ta grafika. To vypadá dobře. To byl ten dash. Jak přidat. Jaj. Kolik mám těch dešů? Já se skoro nevidím.
nepřidávám úplně v nejlepších částech silnice, teda trati, teda. Jsem ještě ani nepoužil brzdu. A nevidím, kolikátej jsem. Pozice 4. z 8. Tady jedu jak džas. Ne, já ho nepřijedu. Přidej! Jo, předjel jsem ho. 3. Čas. Prachy mi dejte. 600 bodů. No, si toho moc nekoupím. A třeba tam za 6 kilo nic nebude. Ale stejně se tam podívám. Já si chci něco koupit. Já chci vejfuk. 4200. Stačí projet jenom ty první částky. Ale za 600. Kolečka do převodovky. To nechci. To mě nezlepší. To mě jenom zrychlí nebo zpomalí. No, to nic jiného není. Počkat, ale ono mi to pomůže. Tamhle mám speed plus 2, akcelerace plus 2 a nic minus. Speed bych si dal asi, akceleraci mám dobrou, takže dáme si speed. Za 6 kill. Koupím. Počkej, tady jsem mohl dostat nějaký informace ještě. Krucinál. Teď už to nejde. A když se podívám sem. R1. To jsou informace. To nic neukazuje. Prázdný. Tak, teď si to jdu natunit. Přidat. Aha, to musím vyměnit, jo. Teď mi tam blikaly nové věci, že tam mám. Ale tady to nevyměním. Nebo ať tady s tím udělám, co udělám, tak každopádně mi to jenom zvýší věc, nic mi to neubere. Zvýší mi to rychlost. Takže to asi vyměním za nějaký lepší kulečka. Dobře. Utratil jsem všechno. A jdu. Dám si asi zase tu samou, jestli uvidím nějaký zlepšení. Jasně, nepotřebuji kola do hlíny jiný. Ale já nejedu hlínu. To oni vypálili. Nevím, jestli nevypálili tím dešem. Ne, já nechci do hlíny nebo do kraje. Co se mi sem pleteš, když tady jedu? Mně se líbí, jak tam za ním vlaje ta čmouha. Tady můžu přidat. Už jsem se 4., ale tentokrát tolik nebourám snad. Nebo nebudu bourat. Co mi říct nedá. Chci znát tu trať úplně na spaměť, abych... Jo, 3. Jestli to takhle skončí, tak budu asi šťastný. Prčic, jo, deše do zdi. Deše mi nějak nejdou. Nedostanu ho. Teď jsem skoro věděl, kam se má zatočit. No, přidej! Nedostal jsem ho, sakra, o milimetry. Potřebuji něco vytunit. Jenže, sakra. 600. Co s tím teď mám dělat? Si ještě další závod. Tenhle, jako mohl bych ho ještě opakovat, ale... No tak tenhle bude hodně složitý, jak to tam vidím. Tak dáme si ještě jednou tohleto. Jak to, že tam mám 3. ten, když jsem dojel... Já jsem dojel 3. vlastně. Jo.
Předjel jsem na poslední chvíli toho čtvrtýho, že jo? A teďka ne? Nebo jo? Já nevím. Já nic nevím. A ten dash, nebo dash, nejde dát na začátku hned. A proč jic? Uhni, nevidí, že jedu. Jsem si splet zatáčku. Tady do toho bahna vždycky zajedu. Protože mě předjel, protože tady jedu úplně jak lama. Si sám odpovím. Jsem čtvrtý. Jo, třetí jsem dojel. No, jako předtím. Asi teda, já už nevím opravdu nic. Ani jak se jmenuju. Jsem ho předjel úplně v klidu. Třetí, ale druhý nedám. A to nemám schopnosti zatím. Se tady takhle vysekávám. No, takže třetí je v pohodě. Ale myslím, že to na to druhé místo bych to taky vytáhl, kdyby měl štěstí a nebůral tam takhle trapně. Ale teďka už mám 1200, za to si možná koupím něco lepšího. Kouknu se do shopu, co tam mají. Kola. Sakra, ty přidávaj věci. Počkej, to jsou ale ty, co nechci. Brzdy plus 14, já jsem ještě nešel na brzdu. Co je tohle? Cena? To jsou zase tady ty nějaký karbonový ventily, jo, nebo co? Nebo to jsou nějaký písty? Tamhle ty malinký 4 pístky, nebo co to je? Karbonový něco. Těsnění pod hlavu. Asi taky ne. To mě je vlastně jedno, co to je. Speed plus 5, za 1200, speed plus 5. Kolik dávali ty kola? Teda, jo, kola. Speed plus 3 a v ostatní úplně... Sice menší speed, ale zase tohle to všechno dobrý. No já si dám ještě jedno kolo, ať trošku něco vydělám. A mohl bych zkusit tu druhou trať, tam třeba když dojedu jako horší, to bych mohl mít víc peněz, to je ale blbost. Protože ono to dává větší odměnu, ale zase dojedu poslední, no, takže budu mít ještě míň. Co to je? 8 kol. Jsou normální. Prší. Jsem musel dát plnej rejt. Ne, já jsem to nevytočil. To jsem měl asi použít poprvý brzdu, jako třeba teď. Víš, já nevím, kde mám přidat. Kde mám ubrat, co mám dělat. Zatáčky bych měl asi brzdit. No, já nevím, jestli to bylo rychlejší teda. Tady teda přidám, jsem šestej, to asi tak zůstane, jestli budu mít štěstí ještě ke všemu. No, takhle asi ne. Tady budou ty zatáčky šílený. Fajn, lep, jo, cože, jo, to bylo 8, jo, to jsou pořád 4 kola, já jsem si říkal, že to nějaký dlouhý. Ale 8 hráčů, ještě v tom nemám úplně jasno, co je kde. Šestej. S vypětím všech sil, tak kolik za to dostanu? Za šestý místo dostanu vůbec něco, když nejsem na pozici vítězů. Čtyři stovky. Ale už mám 1600.
jdu nakupovat. Shop, tam budu bydlet v tom shopu. Kola. Můžu si koupit kola, ještě se podívám na 1600. Ty opičárny, stabilizace, akcelerace, no to je drahý. Tohle mi zase přidá speed plus 5. Já si koupím asi ty kola, ty jsou takový univerzální. On road. 1400, jenže zase akcelerace plus 6. Si nemám ušetřit úplně tady na ty největší. Abych zbytečně neutratil 1400 a potom nešetřil znova. Až na tohle. Asi ne. Tady to přidává aspoň hodně gripů, já teda mi nepřišlo, že bych tam hodil nějaký smyky. Zkusím si koupit ty kola, ať mi to trošku jede. Kolik stojí ten nejlevnější motor? 4,2. To. Co to z toho kouká, z toho kola? Koupím kola. Ale nebo kdybych si ještě trošku ušetřil. Ještě jednou si ušetřím, koupím si aspoň ty o jedno větší, že nebudu tady kupovat takový blbosti. A většinou, když si takhle něco kupuju někde, tak radši si ušetřím na tu dražší věc o hodně, která mi potom hodně pomůže, protože když si to kupuje člověk po jednom, tak na tom strašně prodělá a strašně to trvá. Sice když zase musí ušetřit na tu drahou věc, tak zase pak tam jezdí takhle tyhle ty tratě furt dokola. Jo. A plouží se tam, ale potom, když si koupí pořádnou věc, tak to je pořádný nářez. Jsem udělal trošku smejk. Hezky. Co to bylo, jaký salto tam hodil. Vysekal, já za to nemohl. Já jsem dělal jenom skoro kolem. Vůbec jsem do něj neboural. To jenom tak vypadalo. Teď jsem udělal smyka. Třetí. Bych mohl to dát tady toho druhýho, ne? Ale já jsem druhý. Ježiš, jsem se toho tak lek, až se nechám předjet. Doprčit, co to dělám. Neblbni. Normálně jeď a takhle dojeď. Sakra, mám z toho oči na vrch hlavy úplně. Ne, to je první. On se nechal předjet takhle trapně. To nebyl první. Já jsem si říkal, že je nějaký tupej, to byl ten poslední, já jsem ho dojel okolo. Druhý jsem dojel, ale dobrý. Nový rekord. 800, ooo, teď jsem boháč. A ještě rekord 500. Jo, to je peněz, 2900. Já jdu kupovat, motory, nebo já nevím, co koupím teďka, když jsem tak strašně bohatý. Motory si nekoupím, to už víme. Ale zase, kdybych si na něj ušetřil, jo, tak by to bylo plus 30 rychlost. To není úplně blbost. A není to ani daleko, jenom 1300. Tady ještě máme, teď bych si mohl koupit skoro všechno. Servo. Na plyn, jo, nebo co. Akceleraci mi to přidá, to je taky dobrý. Co je tohle? Zatáčecí servo. Rychlejš by mi to zatáčelo? Grip 18. To by se v té druhé trati hodilo docela taky, protože tam jsem to nemohl vytočit všechno. Tady by se hodilo všechno a to všechno chci. Dejte mi to. Jaký gumy bych si mohl koupit? Trojkový. To už ne. To je 7 a 13 a motor. Sakra, 30. Že bych na něj měl ušetřit. Na motor. Kdybych tady takhle půl hodiny nepřemýšlel, tak už mám vody tej další závod a třeba už na to dávno mám. Já ušetřím na motor.
Pak mi to nebude sedět, budu potřebovat gumy. Máme zase tuhle. Dešnul, co nejdřív to šlo. Uni, nebo tě zase vysekám. Už to ptej. To je takový klasický místo. Tak tím deštěm do nich mám asi bourat. Já jsem myslel, že to je jen takový turbo. Jsem byl tak hodnej, že jsem do něj nenaboural. Doufám, že mě nebude předjíždět za to. Asi bude, podle toho, co tady vyvádím teďka. Final lap. Poslední kolo. Jaj. No, tak ten mi ujel, to je jasný. Tentokrát jsem nepředjel ani posledního, ale zase druhej. To je velký vejvar. A tohle je šampionát, jo. Když tady si jezdím, jakou tratí chci furt dokola. Žádný rekord, ale tentokrát, no. Rekord bude, až si koupím nový motor, který si teďka nekoupím. Nevadí. 4200. Ještě jednou a mám ho. To pak bude šlapat. Vystartuju, že nebudu ani vědět, co se stalo. A ještě navíc dostanu nějaký bonus za rekord. Jestli nebudu furt ve zdi. Takže plyn na plný kule. Doufám, že se nevadí, že se rozjíždím na plný plyn. Občas to vadí. To je taková nevýhoda občas. Jsem pátý. Takhle se to dělá. Čtvrtý. V prvním kole samozřejmě. To je moje klasika už. Teď jsem se trošku přidřel. No, jsem zkusil použít dash v nezvyklý situaci a moc se mi to nevyplatilo. Třetí. Druhý. No, tak to nebylo dobrý. To bylo přímo špatný. Budu rád, když znova překonám tady toho druhýho. Doprčit, jsem to projel tak dobře, až jsem se z toho lek. Tohle nebyl, doufám, ten první, ten fialový. Ten jel tak blbě, že nemohu být první. Aby mě to nebylo líto. Tak, ukažte se. Asi nic, takže jenom 800. A jde se kupovat motor. Motůrek 4200. Jdu na ní. Speed plus 30, akcelerace plus 10. R1. Co to je? Takový kousíček, jo. To má jako jet úplně do, na konec, tý, jako doprava. A já mám teprve tenhle milimetr. A já se z toho tak raduju. To ne. Teď to bych tady musel mít plus 10 000 potom někde. To se tam ani nevejde. Tolik. Dost keců. Vytunit. Změnit motor. Chci. A ještě by mě tak jako zajímalo, kde mám nějaký souhrný statistiky. Vzít.
teď chci vidět, jak se tahle trať změní. Už mi tam dali závodní auto, protože vidějí, že jsem mistr, že mám nadupaný motor. Ne ten toho fichtla, co jsem tam měl před chvílí ještě. Teď to chci vidět, ten rozdíl. A okamžitě chci dojet první. Nemáte si se mnou zahrávat. Vlastně no, tam svítí u něj rival, když je to ten, který ho mám opravdu předjet. Když tam nesvítí, tak je to ten okolo. Okolo jinde. Šampion. Proč nic? Proč to mrvím? Šampiona musím sejmout. Šampion. Nebudu házet deše teďka, no to tady zase zmrvím, až když to bude bezpečný. Já jsem ho předjel. Jsem první. Motor zabral. Ještě neznamená, že to tak dopadne. Ty blbče, uhni. Když na to nemáš, tak sem nechoď, nebo se aspoň uhni a vybourej se. Tak. No, sice jsem se tam nějak jako domlátil dokonce, ale jsem první. O, gratulace. Tak to je každý nápis, jak je vymakaný. Animovaný, pěkný. Rekord. Budou prachy za rekord. 1000. 500 za rekord. Paráda, takže tady to mám dojetý. Podívám se, kolik stály ty gumy, protože teďka bych si je potřeboval koupit. Mám na ně, dobře. Ty 200 jenom pro tyhle lepší. To prčic, já si zase ušetřím na ty lepší. A tentokrát už jdu na tu druhou trať. Tam teda asi nevyhraju, protože víme, jak to půjde. Že tam jsou velký zatáčky, já to nevytočím. Mám blbý servo na zatáčení. Proč začínám furt poslední, když jsem tak dobrý? Vytočit to nemůžu. Aha, já mám brzdy ještě, taky by mě mohlo napadnout. Co nabural do nějaký trávy jenom. A plnej rejt mi to nezatáčí. Já nevím ani kolikátej jsem, radši se nedívám, protože musím mít přišpendlený oči na trati. Brzdy, plyn, brzda, plyn, všechno. Čtvrtej jsem asi, vidím tam něco takového koutkem oka. No, tak ten má jasně lepší gumy, nebo servo, nebo něco. Tady drandí, zatáčí jako blázen, já to nevytočím, on to vytočil. Ježíši Maria, já jsem ho tam dostrkal před sebou ještě, no tak to ne teda. Já už jsem se radoval, že jsem mu vystřel do nebe a že tam projedu, ono prdlajs. Mohly být prachy. 800, rekord 300, pěkně. Tak se mi to líbí. No a teďka si koupíme pneu, aby mi to líp zatáčelo. 29, já mám na trojkový. To už jsou moc drahý. Dobrý, no, ale takhle se bude líp vydělávat. Nepotřebuji mít zase úplně to nejlepší, že jo? I když chtěl bych, no. Stačilo by jednou si zajet trať, no. Prčic. Ne, dobrý. Budu jezdit potom dražší závody a tam vydělám víc. Díky tomu. Koupím si tyhle. A hele, teď už je to lepší, předtím tam byl ten milimetr, než jsem nainstaloval asi ten motor. Aha, jasně, tohle je ta informace o tom, co jsem hledal, souhorná informace, jak to mám teď.
A škoda, že mi to neukazuje ještě, jak mi to zvýší tohleto, tahleta věc, co si kupuju. To by tam ještě chtělo být. Kupuju. Změníme si pneu. Tak, dáme si závod. Jak to bude, jestli to budu teďka líp vybírat schválně. Jsem dal čtvrtý. Vystřelil jako... No, ty už otáč to líp. Aspoň se mi to zdá teda. Nevím, jestli je nějaký placebo efekt. No, možná dokonce je, sakra. Jsem byl ve smyku pěkně. No, jsem smáč brzdu místo deše, co to tam bylo. Zase. Zdá se, že to zatáčí líp. Kdyby mělo, no, když tam jsou ty ukazatele. Hele, tohle je první, já jsem druhý. Já jsem první, cože? Nevím vůbec, co se to stalo. Já jsem to zmrvil. Jsem to absolutně zmrvil. Ale dojel jsem druhý, to ne, o dvě místa jsem si polepšil. Mohl jsem být první, no, kdybych to totálně nepohnojil. Nový rekord. 1600 bodů, za rekord 5 kilo. Jdu si něco koupit. Já vím, že bych si mohl ušetřit a koupit si něco lepšího, ale ne. Akcelerace 2700, na to nemám. 2200, co to je zatáčení, to je ten grip. To by se tady hodilo docela, si to koupím. Plus 37, co zbláznili. Počkat, co tady ještě máme. Brzda, to nechci. I když tady by se taky hodilo, ono to docela blbě brzdí. No. Že to rychleji zabrzdí a pak se můžu rychleji zatočit a rychleji rozjet. Taky pomáhá. Akcelerace, grip. Ten vejfuk. Rychlost, cože? Plus 22. A to je nejhorší vejfuk, jo. Nezbláznili se. Tak to já si vemu ten gripák. Co to bylo s tím gripákem? To servo, že jo? Jo. 18, to je 27. Jedničkový servo si mám kupovat, jo. Jsem přece lama. Se nemám do stovku. Nebudu si kupovat nic, ještě si vydělám nějaký prachy. Abych si koupil tamto servo. Zkusíme třetí tráť jenom tak nakouknout. No to vypadá jako, že je to ale bahnitá tráť. Na to nemám kola, ale ty jsou, když dám dolů, to by nemělo být tohle. No, je to asfalt. Ne. Sakra. Ježíši Maria. Je. Tak tohle je horší trošku. Kolikát jsem? Sedmej z osmi. No. Tak tady nebudu mít velký úspěch teda. Tady potřebuji brzdy, grip, všechno. No, jsem držel celou dobu brzdu v té zatáčce, vůbec mi to nepomohlo. Jedu na maximum a paralyze. Tady šanci nemám teda.
No, jsem doháněl někoho, abych mohl mít na dohled na předjetí. Toho nepředjedu. No, tak to třeba opravdu vymakaný auto na tohle. S vypětím všech sil sedmej. Tak nevím teda. Tak budu asi dlouho nakupovat, než se sem odvážím. 4 kila, no. Dobrý. Tak já si teďka koupím něco, co jsem tam vymýšlel, kolik mám, 2600. Čekal, že budu mít víc teda. Trotla. Koupím, na to nemám o stovku, takže zatáčecí servo jsem chtěl to lepší, ale to ještě nemám. Tak to si ještě vydělám, ale tentokrát už nebudu načuhovat do další sedmi. Kolik tady je vůbec? 6. No, to už musím být opravdu vymakaný, pak se ještě podíváme tady na ty blátivý. Takže tady zkusím dojet první, to se mi asi nepodaří, i když první jsem chvíli byl, no. Tak jako je to reálný. Ale spíš jenom, no, abych vydělal brachy a koupil si pořádný servo na zatáčení. Použiju dash, jakmile to půjde. Asi bych ho neměl používat zase úplně furt. To bylo pěkný. Fyzika je docela dobrá. Co to zase tam bylo? Nějaký ten vrtulník, nebo co to tam překáží? No, ale je vidět, že to vůbec nemůžem řídit ještě. Tam s tím peru. Do prčisa, teď jsem to úplně zmrdel. Měl být první, jsem čtvrtý. No, třetí, no. Aspoň něco. Prachy za to budou. Rekord tam asi nebude. 1200, to je dobrý. 3800, jsem boháč. Shop. Servo. To je trotl. Trotla nechci. 4400. To je tak odstupňovaný, že mám chuť si našetřit úplně na to nejlepší. 37, 27, 37. Prčic. Ještě jeden závod a mám nejlepší servo. Jdu na to. Pokus. Nemusím být první, ale jako mohlo by to být. Mohlo by se to stát, vůbec bych se nezlobil, ale jako není to úplně ultimátní cíl teďka. Prčic. Teď jsem to zmrvil úplně zbytečně. Takhle jsem to nevybral ani na rovině, ono jak to hodí ten smyk, tak se to blbě vybírá. Tam jsem viděl prvního. Final lap, no. Tak vidět ho můžu, ale tímhle způsobem ho nedoženu.
na třetí. Samozřejmě moje chyby se na tom projevily, ale nevadí, teďka jdu nakupovat už opravdu servo zatáčecí. No je rekord, jo, co jsem to tam viděl. 3 kilo? Dobrý. 5300. Než bych si koupil něco jiného. Třeba Vejfuk. Kolik stojí Vejfuk? Byl drahej, že jo? 3, 4, 6, 5, 8. Tyjo, do toho bych mohl mít skoro nejvyšší Vejfuk. Takže to je o ničem, když to potom nevytočím. To já si radši koupím zatáčecí servo. Steering servo. Grip plus 37. A myslím si, že mi to pomůže v tom zatáčení. Počkat, kolik to stojí? 4400. Tak. Jdeme si to vytunit. Servo. A teď se ukažte. Teďka tohle musím dát na poprvý a jestli ne, tak to bude blbý. Jezírko se zahradou, jo. Co to jmenuje, tahle trať. Jezírko jsem tam neviděl teda. Ježiš, to zatáčí jako blázen. Asi se mi to nezdá se. No, oproti tomu předešlému zatáčení to zatáčí jako blázen. Jsem měl použít ten dash až potom, sakra, ne takhle v zatáčce. No, to je hned ovladatelnější. Já ani nemusím brzdit tady v té zatáčce. Tady v té už jo. Jsem druhej. No, teď jsem to nevytočil. A mně jsem říkal, že už tam nemusím... Ano. To prčit, jsem měl málo zatočit, no. Jsem měl sice plný rejt, ale... Měl sebe jsem špatně najetej. To je takový parchant. Už jsem se viděl na prvním místě. Škoda. Škoda, že to nevyšlo. Potřebuji lepší akceleraci. No i rekord, to se nedivím. 1600. 5 kg za rekord. Tak, teď si jdu koupit něco na akceleraci. Tak, co tady máte? Akcelerace trotla. 2700 kupuju trotla. No a pak to přidá jenom 5, to už je prd. Můžu si koupit tady nejmenšího trotla. Vyměníme trotlo servo. No a teďka už musím opravdu zajet první místo. Se ukažte. Já se bojím dát ten dash. Protože to pak napadá takhle. Tak to kdyby měl zatáčet ještě víc, tak teda nevím už. Už se mi pak nedá vybrat, ne? Takhle to zmrvit. No tak to už jsem mohl být dávno druhej, no. A teďka bez toho náskoku to už nedám. To je no lep, no, ještě nejsem druhej ani. Už jo. Teďka bych to musel nějak úplně geniálně zajet, což teda nevím. Já to zajel geniálně, ještě jsem ho odpál do nebe. Jsem první. Oho.
Gratulace. První místo. Nový rekord. 2 litry a 200 rekord, což je. To nebyl moc velký rekord asi, ale nevadí. Mám další zlato. Do shopu, samozřejmě moje první cesta povede do shopu, kam jinam, co ten motor za 9 litrů, mám jenom 2,5. Co si teďka koupím? Offroad kola, že bychom zkusili offroad, bychom mohli. Ale co kdybych si koupil něco, co se tam jenom nemění, ale dá ještě přidat navíc. No počkej, ten Wayfug jsem tady vymýšlel. No teď nemám ani na ten nejlevnější. Tohle přidá všechno málo a bude to za 2 litry. Helikoptéra. Plus 4. Všechno přidává plus 4, takže to je jenom, abych si jako změnil vzhled. A zároveň mi to něco dalo. Driving parts. Multiple OK, takže si můžu koupit víc. Asi nainstalovat. Grip plus 17, hele, za 1300. Stabilizátory. To bych asi taky mohl. Ještě. Nebudu mít ten grip už moc velký. Šasí. No já to zkusím. Já si tam dám tohleto. Stabilizátory. To přidává 17, to je docela hodně. Budu mít největší grip teďka, už mám. Vytuním to, přidám si novou věc, kterou jsem tam neměl. Stabilizér. Plus 17. Tak a co teď ale? Zkusíme to, tohle se bojím. Tam ani neznám ty zatáčky, takže zkusíme nejdřív tady to. Ale já nemám ty pneumatiky. Žádný. A předtím jsem taky neměl žádný, tak asi mám nějaký základní. No, tady nejsou žádný zatáčky. To je nějaká dřevěná trať. Uhněj sakra jedu. Jež. Stromečky. Jako to vždycky odpálí. Nemůžu udržet ani na cestě. Nemůžu jezdit, zkracovat si to přes trávu, to je dobrý. Jsem nemohl předtím. A lítá za mnou bordel. A jsem první. Já ani nepoužívám dash. Ježišmarja. Ježiš. Já se tady nemůžu udržet. Tak použijeme dash. Nějaká sranda, mám nějaký rekord třeba možná. Teď svištím jak kulovej blesk. To byla jízda. A hnedka první místo samozřejmě. Pár rekordů jsem si tam střihnul určitě. No já nový rekord. 1000 bodů. Rekord 5 kilo, tak se mi to líbí. Co to je? Dostal jsem novou kastli, nějakýho křečka. Co to má být? To je ten Chip a Dale, ne? Nebo co to je? A nechci křečka, já chci auto. Přidá mi to něco. Podíváme se. Ne, do shopu ne. Nebo jo? Podívám se do tune up. Můžu si se vyměnit za křečka. Kde se dávají křečkové? Tady. Jo, medvěd, jo. Tohle to, že je medvěd, jo. Tohle je medvěd. A přidá, hele, přidá mi to 5 ke všemu. Jenže já tam nebudu jezdit přece s medvědem. Ale přidá mi to všechno. Přidá mi to ke všemu 5. Zkusíme to. Co si tady můžu koupit? 2700.
Ty brzdy bych si mohl nakonec taky vylepšit, ono to docela vylepšuje o 33, 65, to budu stát na místě, ne? Aby to nebylo zase úplně blbý potom. Zatím brzdit nechci úplně. Akcelerace. No, možná na té akceleraci bych mohl zamakat. Ale to si koupím úplně, počkat, hard. Jaký je v tom rozdíl? 16, 16, 22, 22. Že tyhle ty stojí stejně. A jsou přitom, jo počká, nejsou lepší. Grip to snižuje, ale akcelerace víc, jasně. Tady zase obrácení. Ne, tady vlastně taky stejně. Dobře, takže... Ale já tohle jsou ještě zadní, přední, zadní, všechny. Front. Ten Wayfug jsem chtěl. A mi přidá tu rychlost. Takže to se budu zase víc vymlacovat. Zkusím ušetřit na Wayfug. Takže dáme si tam tady dvojku. Tady už nedojedu první určitě. To už je docela klikatý. Protože nemám pneumatiky do tohohle bordelu tady. Musím se koupit. Ježišmarja. Tohle je medvěd, jo, jako je růžový. Taková červená čára za ním. Ach jo. Co to je? Probuha. Skáče. Voda, voda, voda. Žíznivá čára. Medvědí žíznivá čára. Tak to jo. A není to ošklivý, jak jsem si myslel, je to srandovní. Ne! Ty morchon, ty zeleňáku jede. Nevidíš, že jede medvěd. Jsem druhej. Já jsem první, co to dělám? Proč na to koukám, že skolikátej jsem? Medvěde, dělej! Nezmrv to! Final lap, já myslel, že už je konec. Medvěd už se radoval skoro. Do vody, umeje se trošku cestou. Tak tam skáče jako skoky. Zapnu žíznivou čáru. Jsem první, dobrý. A to nemám pneumatiky správně. A ono to vlastně taky vylepšilo, že jo? Protože ta nová kastle mu dala plus pět všemu. Nový rekord. Medvěd udělal rekord. 2 litry a 5 kilo. Klasika, paráda. A hele, no to už vypadá jako auto, než ten medvěd. Nějaká sanitka, ne? Nebo co? Podíváme se na to. Ambulance. No. Nic se nezlepší, ale dáme si radši ambulanci, protože přece jenom jezdí tam s medvědem. Ale nebylo to, já jsem čekal, že bude šerdný. On teda na obrázku šerdný je, ale... Že to nějaká opičárna, bylo to docela pěkný. Ale přece jenom je to v autech. Takže co tady máme dál? Mám 5200, co jsem to chtěl, jsem tady něco vymyslel, ale už to zase nevím. Čeká, tady to bych si mohl nainstalovat víckrát, že jo. A tady aparat. A tady to dává jenom plus 4. Medvěd dává plus 5. Wayfug. 5800. Ještě na ten nejlepší nemám. Tak ještě si dáme tady poznávací jízdu. V tom bahně. No to není bahno, že jo. To je nějaký dřevo jenom. To není asfalt nebo co. No tak tady rozhodně první nebudu. Ale na ten Wayfug bych mohl... Jej, já blikám. Bych mohl ušetřit. Jsem růžovej. Růžovou čáru mám za sebou. Ježiši Maria. Ty skoky. Já nevidím, kam jedu. To musím mít v paměti tu tráť.
Nejde takhle jen tak. Šestná čára. Je. Já nevím, kdy si můžu dovolit ten dash tady. Jsem asi pátý, jak to koukám koutkem oka. Teď si tak vycvičím periferní vidění, že budu moct koukat za roh na televizi. A tak tady jsem mohl dát ten dash, no. Ten čtvrtý. Tady budu moct dát dash. Ten třetí. Tady už to chce dobrou paměť na tu tráť a dobrý reakce a dobře si nadjet a všechno dobře. No, se tady ještě zasekávám hodně. Třetí. No na poprvý to jde. Zase radši mu asi toho medvěda, tohle mi tam bude furt houkat. Nový rekord. 1800. A 2 kila 7200. To je prachu. Teda bodů, no. Tak koupíme si vejfuk. Tady nejlepší. Plus 30 speed. Tak to se vysekám úplně už všude. Akcelerace 15. A teď už budu potřebovat brzdy, ale... Koupím si nejlepší vejfuk. Uvidíme, co to udělá. Ještě mám 1400. Jak je to s těma brzdama, kde jsou? Kola brzdy tady. Kolik stojí? 2 litry, na to nemám. Tak příště si koupím brzdy. Tady si to teda vytuním. Vejfuk. Máme vejfuk. No. Já furt nemám ty kola tady do toho bláta. Kolikátý jsem tady? Sedmej. To musím napravit tohle přece, tak napravím to nejdřív tady trošku, nevím teda, jestli se mi to povede. Tady mám bonus v těch kolech ještě navíc. Jsem si nechal sanitku, aha, sakra. Ty vado, on hodil salto a jede si klidně dál. A myslel, že jsem ho vyřadil. Oni jako ty deše nemají. Já mám výhodu. Většinou to bývá obrácení, že u nich mají nekonečno, ale já musím nějak pracně sbírat ty výhody. No, tak tady začne přituhovat. Potřebuji ještě větší zatáčení, nemůžu to tady vybrat bez brždění. A ještě si tu trať furt nepamatuju, tam jedu do zdi. Fajno, lep, no. Pátej. No, lepší než sedmej. Jak to, že mi to nezatáčelo? Jsem celou dobu držel zatáčení a on jeho rovně. Asi, že jsem byl v tom deši. Pátý, no tak o dvě místa jsem to stáhnul. Nový rekord. 9 kil, 3 kilo. Fajn. Podíváme se do shopu, co by mi mohlo zvýšit ještě zatáčení, takže grip. Servo mám na max. Kola. No, to je málo. Driving parts. No a tady to. Tady 28. Ale to asi si nedám, protože já bych si dal tohle. Že by to mělo i větší akceleraci. 3400. Takže to musím ještě někde vydělat.
propadlo tady, jsem byl třetí, co bych se podíval do nějaký další. Oni jsou hrozně klikatý už tady. To už nedojedu ani poslední. Na 8, ale tady vypadá hezky. Na 8 litrů. Tady ty vypadají méně klikatější, tohle celá jo. No. A tohle, zkusím tuhle. Dojedu poslední, no to si moc nevidělám, ale aspoň se tam podívám. Čtyři kola, v zimě, ooo. Oh. Ježíš, já mám pořád tu sanitku. No, tak ty hezky zdrhly. Takže tady nemusím ani soupeřit, protože... kolik skok. Tady je jasný, že budu poslední. Sto? Kudy? Kam? Jsem ztratil úplně pojem o silnici. No, tak tato trati není nic moc teda. Je, ale klouže to. Takhle když jedu normálně, tak to neklouže, co mi zdá. Ale když jsem hodil ten dash, to jelo úplně shaderem. No, tak to tady omlátím. Je to takový dost nepřehledný tady s tím sněhem. No, když pustím dash, tak to jede rovně. A nezatáčí. No nebo jenom to... se mi to zdá možná. No a trošku to zatáčí. Finální kolo. Tak teď bylo vidět, jak jedu shaderem. No, poslední. To rekord nebude teďka. Dostanu za to vůbec něco 800, ale... Bez námahy můžu jet. Dojedu poslední, dostanu 800. To jde. Tak, kolik já toho mám? 3400. Já jsem ty pérování, že jo? Front, přední a zadní. No to, to je asi jedno, to mi dává jenom kolik, že mám 3400 a přesně na to mám. A já jsem chtěl, abych měl tohleto. Tohle dává málo a 20. Tohle by měl být velký grip, ale menší akcelerace. Tak já nevím, jestli si mám koupit tyhle měkký nebo tvrdý. Menší grip, ale velká akcelerace, nebo malá akcelerace a větší grip. Dá to takhle na stejno. Vytrhnou mě ty těch 6 gripů. To mě asi nevytrhne úplně. Ta akcelerace je velká. Zkusím to takhle. Ztratil jsem všechno, co jsem měl. Nainstaluju. Otestujem to v tom bahně, ale v tom normálním. To bylo tady. Jenže já nemám ještě ty kola. Ale tady to mělo takovou... Vypadalo, že mám takovou větší šanci, než na tom... tam nahoře. Tak uvidíme. Já mám furt tu sanitku, já si to asi vyměním za toho medvěda. Tak, jsem ho nabral. Tady chce právě podle mě asi jezdit furt tu samou trať, aby si člověk zapamatoval. No, dokud ji nevyhraje. Protože jak je pořád mění, tak pak neví, co, kde a jak.
No, to vypadá, že já ho sice naberu, ale on... To dělá salto, ale jede si v klidu úplně v pohodě dál. Že není vyřazený. Nebo vyřízený z toho vůbec. Možná to trošku zpomalí. No. Jsem ho předsvištěl, že ani nevěděl jak. Kam to jede? Trošku to předašoval, no. To dašování má menší nevýhodu, že to potom blbě zatáčí. Jede to shaderem. Oni, když tady jedu já. Druhý. Dobrý. No, tak teď už tady se moc zlepšovat nebudu. Musím nakupovat a vylepšovat se, abych měl šanci. 1400, 5 kilo. Paráda. No tak na co teďka budu šetřit, abych mohl na ty gumy, ale tam se mi moc nechce do toho bahna, nebo co to je. Brzda. Jsem chtěl ty brzdy, no ale... Asi se na to vykašlu a koupím si něco. Nebudu kupovat gumy, když jedný už mám. Co ještě dalšího, na co bych mohl šetřit? A tady to. Jsem si koupil ty S-Hard, takže bych si dal tady ty taky S-Hard, ty zadní. 3400, takže ještě něco. Takže asi dám tohle ještě jednou, tady nejvíc platí a ještě mám šanci to překonat. Navíc se můžu začít učit tu trať trošku. A když brzo vyhraju, tak to jako není úplně na učení. Ale tam potom, jak už opravdu to člověk musí umět, tak tam se to potřebuje naučit pořádně. Dobrá, je otázka, jestli použít ten dash a vysekat se s ním, což je asi blbý. Než ho vůbec nepoužít. No, to málem nevybral. To vždycky tak rozjede, hodí do smyku. Řeším, jestli to vůbec používat, nebo jenom opravdu na těch jasných cílových rovinkách, jako tady. Jsem druhý. Uhni sakra, nevidíš, že jedu. Teď jsem kvůli tobě zapomněl, kam mám zatáčet, no, mi to úplně zkazil. Musím tam nějakou svíst. Přece nebudu říkat, že je to mojí neschopností. Tam byl první. Tam byl první, to je poslední kolo. Tak to už nedám. Ne, zase o takový kousky. Tady cítím šanci, i když si nic nekoupím. Rekord. 2405 kilo, už mám skoro 6 litrů. Jdu si něco koupit, určitě na všechno mám, co jsem chtěl. Takže jdeme si koupit to tlumení. Já mám přední, tak ještě zadní si koupím. Podíváme se, jak jsem na tom. Grip už mám skoro v půlce. Tady ho mám rozhodně za půlkou. Ani jsem se už nedíval, kolik to stojí. Tak. A když už jsem viděl toho prvního, tak teď ho musím dát. Zase dostanu nějakou odměnu, když dojedu první. S nějakého medvěda určitě. No, poldy bych mohl dostat, když už mám ambulanci. Nebo bagr. Vyrazil jsem jako ďábel. Zatočil jsem na špatnou stranu. Se ďáblům občas stává.
jsem kolikátej, jsem čtvrtý, já to nechci vidět. Jsem místo brzdy zmáčknul. Dash, to není dobrý. Se úplně neschledá s úspěchem. Je to přesně opak toho, co chci udělat. Rival už není rival. Co se dá dash? Skončil jsem ve zdi, ale aspoň jsem ho předjel. Já bych ho stejně předjel určitě i bez toho, ale... Tady to rozjedu vždycky tak shaderem, abych potřeboval to rozjet rovně. Kdybych tam nejel smykem, to by mě asi tolik nezbrzdilo. No, poslední kolo, tady už vidím šampiona, ale... Bohužel nevidím ho do prčice, já jsem se tady přidřel. Ale on se tam nějak zadrh taky. Jsem první, paráda. Dostanu nějakou věc, nějaký balíček. Rekord. 3 500 kilo. A balík? Chci balík. Oni mi nic nedali. Jak to? Já jsem se těšil na dalšího krtka. Mám. Si nemůžu koupit ani tohle, protože tam to je plus 5, to bych se ukradl. iPhone mám nejlepší. Offroady, tohle mám nejlepší. Offroady, tyhle koláště nemám nejlepší. Taky se to zlepší, ale právě se mi nechce vyhazovat dobře, zatím nebudu vyhazovat. Brzdy, jo. S tím se potom musím naučit hrát, ale s brzdama. Že bych furt stál. Tady to trotla, to by mi pomohlo dost taky. Engine, ale počkat. Tam budu lítat jak hadr na holi. Na tom mohu šetřit i na ten největší, jo. A nevím, jestli úplně chci. Přidává grip 5, ale rychlost taky. Multiple, můžu všechny si tam dát. Bych spíš potřeboval, bych dal ty gripy pořádně, 1800 za tohleto. Zase když se koupím moc velký motor, tak já sice pojedu jako blázen, ale nic nevytočím, že jo. Já už to nevytáčím teď, jestli by nebylo lepší jít na ten grip pořád. Abych všechno opravdu vytáčel. Rare. Počkat, nemám dojet v oba. A ještě si dám tady závod. Možná když odjedu v oba závody, ty trojky, tak teprve potom mám odměnu, protože jsem dostal dvě odměny, že jo? A mám odjetý 1-2 ve obou, ale tady to ještě nemám. Tyjo, 5, taková ostuda. Jak vypadá tady další? A to nemám furt ty kola, takže já si koupím kola. Ne, já jsem dal zpátky, trůhelník jsem mačkal. No. Koupím si kola do bahna. Nejlepší za 3,8. By mi mělo jít ještě líp, teďka zkusíme nový bahno. Já jsem jezdil s těma slikama. A to jako rozlišuje, jo. Nějak. Že... Protože furt... Tak jsem neměl tady ty plusy teďka, když jsem jel v bahně. Nevím. Tak se určitě stane, že si zase nepřezuju kola a pojedu do bahna nebo do asfaltu. Zkusíme tohleto, jak to vypadá. Tady to zase neznám vůbec. Takže budu furt ve zdi. Oni jsou mnoho lepší, takže nebudu první. Teď jsem byl první s odřenýma ušima. Ale aspoň uvidíme, co to je.
Sakra, to jsou zatáčky. No, vodička. Blbě jsem zatočil. Lítám tady. Splašeně. Jsem to zrovna vytočil dobře, ale tím zatočením jsem to zkazil. Ježiši. Bych potřeboval, aby ta kamera byla trošku oddálenější, abych viděl větší část trati. Jak tady vůbec nevím, co se děje, jak si mám nadjet a všechno. Kolikátej jsem pátej, no to asi tak, pokud budu mít štěstí, jak to takhle skončí. Tak nevím, že by mi ty kola teda nějak tady extra pomáhaly, že bych byl třeba druhej. Což já jsem třetí. Tak aspoň ten třetí, abych dojel. Teď jsem si to zkazil sám, kdybych nezajel do té hlíny, tak bych možná opravdu byl druhý. Rekord. 2400. 2 kila. No, bylo to úplně špatný, na to, že jsem to byl poprvý. A skoro jsem málem skončil druhý. Takže podíváme se. Já bych chtěl ty gripy. Hlavně gripy. To jsou brzdy. Zde mě přidá grip, ale za tolik prachu. To radši si koupím něco. Tohle všechno mám. Výfuk mám, tohle nechci, tady. Tohle mi dává grip. Tady troška něčeho. Takže já jdu nakupovat tady driving parts, anebo ještě jsou tady šasí. 1200. Stejně to nakonec koupím všechno, že jo. Co bych dal to šasí tady? Front, rear a upper, nahoře jo, někde. Dokonce to přidá i rychlost, tak dáme grip plus 3. Vzadu grip plus 3, speed 5. No vlastně stejný a tohle dá speed 14, grip 5. A na to nemám, aha, tak to nedám. Tak si dám něco jiného tady. Za 1300, to mi nedá grip, to nechci, tak tohle. 1800. 9 grip. Dobře. A 5 kg už tady nic nebude, takže teďka si to našteluju. Přidám tam nové věci. Tak. Karbony. Stabilizátor. Centrum. No jo, to je pořádný grip. Mám tady všechno nasazený. Já teďka půjdu, nepůjdu. Ne, já půjdu pořád do toho bahna, protože tam jsem měl šanci vyhrát. Ne, neměl. Jsem měl šanci být druhý. No a ještě to zkusím, když už mám nasazený ty kola, abych je nemusel přendávat. Třetí, nevím, to byla stejně nějaká halus. Ale teď mám lepší grip, bude mi to líp zatáčet. Deforestation Hill. Vykácený kopec. Věděl, že se má zatočit nahoru, ale to je tak asi všechno. To je asi nějaký splašený úplně. Sakra. Nestíhám ani překlikávat doleva doprava. Jak je to rychlý do prčic, tak teď jsem to úplně zmrdil. Takový zásek. Nedá. To už je moc a to ještě mám, to mám teprve ten první motor. Zlepšený. To když si koupím ten úplně nejlepší, tak to nevím, to už vůbec neujedu ani. Budu tak rychlej, že budu poslední.
šílená rychlost. Hele, šampík. Kde jsi tam vzal? Já jsem byl první, jo. Já jsem si toho ani nevšiml. Pak jsem to samozřejmě totálně zkazil. Kdyby mi tam neukázali, že je to šamp. Nebo čamp, čemp, čempion. Tam bych byl i první, takže tady mám šanci. Koupím si další věci. Jsem si to tady kupoval za více věcí, kde to bylo. Tady. 1300, to jsem nechtěl, to nedává gripy. Tady něco dává gripy 5. Za 3400 se zbláznili. Za 4. Tady byl ještě druhý. Karbon, ten dává 5. Taky za hodně. Ale dáme si to, ať to máme komplet. Jak to? Ježíš, já na to nemám. Trotl. Akcelerace, to by mi pomohlo hodně. Teďka půjdu asi na trotla. Já už mám zatáčení asi dost. Zatím teda. Trotla, takže 5400. Takže příště potřebuji trotla. Dám si zase tohleto. Vidím, že mám šanci dojet první. Pokud to neskazím vždycky v tom posledním kole. To je docela velká trať. Co to tak veme? Když na to musí koukat z takové dálky. Už se mi to tak geniálně nepovedlo jako minulé. Musím jej nezasekat. 10krát. Jako minulé. Se nezaseknu jako minulé, ale jako teďka. No, jako třeba teď. Ale je to dobře udělané. Že když se tam zaseknu, tak jsem prostě skvěle pořád ovladatelný a můžu se z toho zaseknutí krásně dostat, že se to tak jako sklouznu. A ne, že bych se tam zasek a nemohl nikam a skončil kvůli tomu celou hru. Jak to často bývá. Hele, šampion. To ještě není poslední kolo, ne? No, ale už to stejně bych to zkazil, zase těsně před cílem. Předjel a on mě zase zpátky. Ty vado, já ho nepředjedu. Já tady dělám takový blbosti. Ne, to si ani nezasloužím, co dělá teď. To teda ne, opravdu ne. Tohle, co jsem tam dělal dvakrát, jsem byl první a takhle jsem to vomrvil. Vomrvil, existuje takový slovo vůbec. No, jestli ne, tak přesně vypovídá o tom, co jsem tady teďka provedl. Mám hodně peněz, mohl bych nakupovat, jdu nakupovat. Ty vado, že bych si ušetřil na ten největší motor. Já to udělám. A jestli to bude moje smrt, já vím, že někdy jsem hrál nějakou hru, tam jsem si koupil něco úplně obřího. A díky tomu to bylo ještě horší potom. Tak snad to nebude tenhle případ. Možná to byly nějaký závody taky. Jsem si koupil nějaký nabušený motor. Na Gran Turismo, to bylo auto potom moc těžký, anebo jsem mu odlehčil, bylo moc lehký, tak furt hrabalo, něco takovýho. No, zase stejně blbě. Uhni, nevidíš, že jede sanitka. No, tak tenhle dash jsem vůbec nepoved. No, to bych nebyl já, abych se tady nikdy nezasek. A mi to nějak nejde. To byly asi samý náhody, ty dvě, co se staly. No, tak, co to je tohleto? Tam druhej dash do zdi. Počkejte, až si koupím motor. To budou pořádný dashe do zdi. To budou ještě lepší. Šampion. No! On nebyl konec, já jsem už jsem myslel, že je konečná. No zase to poslední kolo to tady odřu o všechny zdi. No, on je už dávno v cíli.
Nevím, proč to bylo předtím. Předtím jsem měl šanci, možná o milimetr bych ho předjel. Jsme jeli tak na stejno. Nový rekord jsem udělal. 3205, mozku, já mám 10 tisíc. Tak teď si jdu koupit ten největší motor na světě. A teď už od té doby nikdy nevyhraju. Tak, za 9 tisíc. Speed plus 50, akcelerace plus 20. Ano. Vyměníme motor. A teď jsem na to zvědavý. Jestli teď nejdu první, tak dávám zpátky, vyndávám všechny motory a tlačím to ručně. Zajímavé, jestli to má jiný zvuk, ten motor, to takhle nepoznám. No. Tak zatím mi to jde nejhůř, jak mi to kdy šlo. Asi bych měl začít brzdit. Tak zjišťu. Sakra. No, já jsem si to říkal. To nebude úplně ono. Jsem viděl šampiona. A jsem furt ve zdi. Šampion. Jsem první. Už ne. Kdyby ty blbci tam nepřekáželi aspoň furt. Jo, je to tam. Uf, ještě ty blokeři, co tam dělali. Různý. A chci medvěda dalšího. Okamžitě. Žádný rekord ani jo. Jo? Hej, to je tam. 4 litry. 300 za rekord. A nic. Žádný medvěd. No, jsem chtěl medvědy. Dobře, jak si aspoň něco koupím. No, tak co teď? Já jsem chtěl trotla, že jo. Akcelerace, jasně. Koupíme si trotla. 5900. A ještě mám 5 kg, takže už je na nic. Trotl. No, už začínám mít vymakaný auto, teda. No, už tady mám všechno odjetý. Počkat, já nemůžu dát race, to bych musel jít sem. To po mně nemůžete chtít. To už jsem o jednu trať navíc. Já už jsem skoro u konce. To nedám. Tady už to bylo z vypětí všech sil, teď to nešlo. Je, vodopád. Nic nevidím. To už je moc rychlý na mě tohle. Od mantinelu k mantinelu. No, poslední. To mám nejlepší motor a kdo ví co všechno, nejlepší výfuk. Tak jako se na druhou stranu jedu to poprvý, no, takže vůbec nic nevím. Je to trošku pochopitelný. No. Předjel jsem posledního. Pak jsem vyryl škarpu, jak nejvíc to šlo. Jsem zase poslední. No. Potřebuji rychlejší zatáčení, nebo ty brzdy asi kombinovat potom. Jenže já se neudržím ani na rovný silnici, takže to čemu budou brzdy potom. A
poslední místo, když se dostanu. Stane zázrak, tak nebudu poslední. Sedmej. Stal se zázrak. Osmstovek. Rekord nikde. Takže přezujeme kola a jdeme na normální tratě zase se podívat, jak to vypadá tam. Vyměním si kola. Já mám ještě tyhle obyčejný, takže teďka si ušetříme na kola. Na maximální kola. Neboli pneumatiky. Tak. Já jsem neudělal ani tuhle třetí, no tak to jdeme napravit. Tak proto jsem nedostal možná medvěda, jak jsem říkal, já jsem tam ještě nepřešel vlastně to udělat, tohleto, no jasně. Takže teď to dojedu, tím pádem mám splněný na prvním místě v obě trojkový tratě a dostanu nějakého medvěda novýho. Já neznám trať. Neznám. Ale to brzo poznám. To byl šampion. A uviděl. A ho tam zahlíd. A nemůže vyhrát. Sice tady jedu jak blázen. Odjezdí ke zdi. Ale takovouhle vosu nemůže předehnat nikdy. Takovouhle pilu. Se tady obehraju sám. Jsem šampioná. Ježiši. Jeď. Správně, ne takhle blbě. A to chci ještě prohrát. No. Rozdíl. Poslední kolo mi jde snad vždycky nejhůř, nebo co? A teď chci dárek konečně. Rekordík. 3 litry. Rekord 500, tak se mi to líbí. A dárek? Zase nic. My se rozhodli, že už mi nic nedají. Budu... No proto. Hele, to vypadá jako nějaký bagr, jak jsem chtěl. Tak to si hnedka oblíknu. Konečně to už nebude houkat. Ale nejdřív se podívám na ty kola, kolik mám 4-8. To mi asi stačit nebude, že ne? Bude. Takže nejlepší kola si vememe. Oblíknu si je. Tak. Podíváme se, co jsem tu dostal. Počkej, to je tady, ne? Nebo tady, jo. Jo, změnit kapotu vlastně. Tady. Road roller. Nějaká rolba. Tak. Teď jdeme na novou trať, kterou jsem ještě neviděl, to vypadá, že je v noci. Jo, tlumiče nemám ještě pro tu hlínu koupený. Jsem koupil jenom tady pro tu asfaltku. Teď nebudu vědět, kde mám předek zase. Žlutá žíznivá čára. Hodně klikatý, ale aspoň vidím ty zatáčky, když jsou tady furt takhle sem tam. Jsem čtvrtej. Tohle nevypadá složitě, tato trať. Právě protože vidím, co mě čeká trošku. Oprčit, musím počkat a hodit to až teď. Já se vůbec nebrzdím, já to ani nestíhám. Ani nevím, jestli to k něčemu je, když mám ty brzdy slabý. Ať jsem to udělal a vůbec to. Fajn lap, budu třetí.
Ježíš, já jsem myslel, že bude nazad, že už bude konec zatáčka na druhou stranu. Tadleta. No, třetí. Na první pokus si myslím, že to jde. No. Rekord. 2400, 300 rekord. Jdu kupovat. Jestli na něco mám teda, 3700, toho moc nemám. Co ty brzdy? Moc se mi do toho nechce, do těch brzd. Tady máme, to je plus 4, no jenže je hezký, ale tím se okradu o jeden bod u všech. Se teď byla nějaká normální kasle. Než tohle, co tam mám teďka. Kolik to vůbec stojí? 2 litry, jo. Tohle bych si mohl všechno nakoupit. Tady na to už mám. Takže... já si koupím tohle, to mi zvýší gripáka. A instaluju to. Tak, to vypadá. Grip mám furt největší. No, takže můžu se tady snažit o první místo a to bych možná dostal zase dárek. Každopádně tady ty dvě, to už je podle mě nad moje síly, to už se bude muset hodně trénovat asi, to asi nedám teďka už. Ale můžeme se aspoň podívat, jak to vypadá. Ještě tady se pokusím chvíli dát první místo. Mě zajímalo, jak jede ten první, jestli taky bourá, nebo jestli to vytáčí. Prčit, jsem si zase splet brzdu a deše. No tak teďka už je to asi podle mě dávno ztracený, no to bylo asi už i předtím, ale teďka je to potvrzený. No a přesto, že ty zatáčky vidím dopředu trošku, tak stejně už nevím, co mě čeká vždycky. Je jich tady moc už. Jsem druhý, jo. Čekal jsem někde v půlce. Už jsem třetí. Jsem zase druhý, už jsem zase třetí. Hehehe, těsně před cílem jsem ho předsmažil. Tak co? Rekord. 3200, 5 kilo. Tak se mi to líbí. Ale víc by se mi líbilo, kdybych dostal toho prvního. Mám něco kupovat teďka ještě? Nebo na něco šetřím? Mají ty brzdy. Bych si mohl koupit, nevím, jestli mi to ale pomůže. Co bych si radši nakoupil? Tady ty věci, co mi přidávají grip. A rychlost a všechno. 4,8 na to nemám. 4. 3,4 na tohle mám, že to mi přidává málo. Už je lepší si trošku připlatit a zaplatit za tohle, ne? Nebo za tohle dokonce. 4,8. Dvou rychlostní převodovku. Tady za to si asi připlatím. To budu ale ve zdi už úplně furt. Ne, nebudu si připlácet, já si koupím rovnou něco. Tohle mi přidávají brzdy, tak si to dáme. Já jsem si to nenasadil. To bude tady asi ne. Tak. Takže tady Ford odolává ten první.
Noční mrakodrap se to jmenuje. To je divný teda. Žádný mrakodrap tady nevidím teda. Jsem riskoval, jsem zatočil takhle. Prčic. Ale ještě není nic ztraceno. Tady se to nedá pořádně rozhulit tím dešem. No, svičtí to hezky, až moc. To byla možná taková rovinka na déš. Už vidím čempa, to je blbý, to začnu dělat chyby. To se nedá, já nevím, proč mi tam neukážou třeba, že je to ten poslední. Teď se vůbec nesnažím, pak bych ho krásně předjel. Furt nevím ty zatáčky. Zase druhej, no. A teď ho předjedu v cíli. Nebo za cílem teda. No, udělal jsem nový rekord, tak dostanu aspoň prachy. Koupím si zase něco. Tady něco, co dává gripy, tady to dává 5 gripů, to už mám. To jsou samý malý věci, no tohle je to 4000. Ne, nebudu si to kupovat. Ale zase to přidává velkou akceleraci. Ne, já si to koupím stejně potom. Takže teďka si koupím třeba tady ložiska. Ještě mám 1300, to už mi na nic nezbyde asi. Tohle. Dobře, jak to utratím. Nasadím si to. Brzdy nejvíc zaostávají. Tady prostě dám první místo, to je jasný. Jenom otázka času, kdy se mi to povede. Teď se mi to povedlo. Ta rovinka, ne že by mi to k něčemu bylo, ale povedlo se mi. Tady jsem to hezky vytočil, s brzdou. To už bylo horší. To je strašně rychlý. Zkouším brzdit. A pletu si tlačítka. Tam už jsem zase viděl čempa. To jsem to předjel ani nemrk. Musím dát nějakou šanci teďka, ne, zase. On je úplně neschopný, on vyhrává jenom proto, že jede pomalu. Zajímavý důvod. Ale pravdivý, protože já jsem furt ve zdí. Ty vlado, já jsem ho tam ještě postrčil. Kdybych se mu vyhnul, tak jsem ho předsvištěl. On je rekord, se nedivím, jsem jel jak děs, ale jsem furt ve zdi, no. A to budu právě čím dál tím víc v té zdi. Já už tady nemám čím si zvyšovat ty gripy líp. On zvyšuje rychlost furt, akceleraci. Možná kdybych si dal menší ten motor, bych na tom právě byl líp. No. Tohle je akcelerace, co chci. Kolik mám litr, to už tady nic není. Tak,
No tak tady zatím dělám nejvíc pokusů tady na té trati. No ale to už jsem mohl být dávno třikrát první, že jo, teď jsem to vždycky zkazil úplně potom o milimetry nebo svojí blbostí, že to poslední kolo na schvále je úplně nejhůř. Asi si koupím jinou kasli, ale se mi nelíbí. Asi potřebuji brzdit, no, protože... No, tak jsme to hezky povedlo. Kdybych nebyl furt ve zdi, tak jsem dávno první. Tam zase on. Můj známý duel s čempem. On to vůbec neumí, já jsem stokrát lepší. Já na něj budu muset udělat ďábelskou taktiku. Ďábelskou taktiku, že jsem přibrzdil. Jsem si chtěl vyměnit ten motor za horší. Tentokrát, že jsem se nevysekal, že jsem zabrzdil a nevzal jsem to přes ty mantinely, tak jsem prostě vyhrál. A ještě udělal nový rekord. 4 litry, 5 kilo. Tak se mi to líbí. Dárek, hele, já jsem ho nečekal. Vlak, já budu jezdit vlakem. Do shopu si vlezu. Tady ještě jsem měl něco na nakoupení. Tohle je taková hromada věcí, které jsou spíš tak jako... Tohle si teda vemu. Vy jste řekli tu dvourychlostní převodovku. Tady jsou jenom tak jako na vyplejtvání peněz. No, že to moc nepřidává. Kde to sakra? Tady byl ten... Vlak. Co jsem si to koupil? Tu převodovku? Přece, proč ji tady nikde nevidím? No, protože ona je tady. Tady byl vlak. Převodovka je tady. Nabušený. Skoro vymaxovaný. No, takže tohle už mi dalo trošku zabrat. No jasně, tady máme oba stejný, takže jsem dostal dárek. Jasně, jestli to takhle funguje teda. No a tady je ještě milion zatáček. Kolik jich bylo tady? Tady bylo půl milion. Tak tady je milion a potom je poslední. Tam jak mě hned ufrnkli, no, tak tady mě taky hned ufrnknou. No aspoň se podíváme, co to je zač. Prostě okruh, RC okruh. Vagón. Jezdím s vagónem. Sakra. Je vidět, kdo jsem já. Na první pohled. Poslední nebudu, bych řekl. Ale první taky ne. To teda rozhodně ne. To je strašný, tady nevidím, kde mám předek a kde ne. Jakou mám čáru bílou? No je vlastně barevná podle toho, jakou mám tu antenku. Jakou mám barvu antény. S kým se to tady peru? S pátým. To se nedá, jsem furt ve zdi. Třeba nějakou dálnici, tam bych rozhodně vyhrával. Už ani nepotřebuji ten déš. Protože kdybych neboural, tak jsem jasně první. Jsem zatáčel až moc. No, na chvíli nebourám, tak mě nemůže dohnat, absolutně.
čtvrtej, cože? Docela výkon na to, že jsem byl furt ve zdi. No, to si moc nevydělám takhle tímhle způsobem, když tady dojedu čtvrtej, že jo. Tentokrát kupovat nebudu nic, protože jdu rovnou. Jo, já jsem jel tuhle, tady mi hned ujeli, tam bylo to, tam byla ta zima, takže tady nevíme, tady ty už jsem všechny jel, ty všechny známe. Tady byla zima, tady byly ty vodopády. Tohle jsem jel teďka, to byla normálně trať pěkná, jakoby závodní. A tohle ještě jsme neviděli, to vypadá jako nějaký minigolf. Jo, a koupím si normální kasly, sice budu o něco slabší, ale ono to vůbec nebude vadit, ten jeden bod. Protože to jsem si měl koupit už teď, protože tady s tím vehiklem jako je to srandovní, ale nevidím, kde mám předek pořádně, když je to stejný. Ježíš. A dlouhá rovinka, to jsem chtěl. Tak tady budu poslední, asi i s tou rovinkou. Třeba takhle vytočit, tady se prokličkovat. A tady je rovinka. Jsem skoro dohnal i toho posledního. No to bude tím, že já vůbec nebrzdím, no a když pak zabrzdím, tak mi to vůbec nevíde, protože na to nejsem zvyklý. Točím moc zpátky. To je strašně rychlý, se nedá stíhat. No, s těma brzdama to docela jako je lepší. Já vůbec to nestíhám očima ani. Nabourám a teprve potom vidím do čeho. No, takhle docela už s tím bržděním to jakž takž jde, takže úspěšně jsem dojel poslední. Tak tohle nebyla moc hezká trať, ale byla tam dobrá rovinka. Žádný rekord, se nedivím. 800. No. Takže viděli jsme všechny tratě. Jsem se tady skoro namaxoval. Ještě tady tu... Tohle jsem si chtěl koupit za 2 kg něco normálního. Tady je sice Noriko 8WD. Nějaká volovina. Mám zkusit volovinu nebo normální kasly? Tohle je co? Super vlak nějaký. Vajco. Sumo Wrestler. Takový ptákoviny, ale mohu bych zkusit. Tady to jsou každopádně jenom auta, že ho to známe. Tohle je jediný nějaký takový divný. Martulník, no to. Zkusím ty ptákoviny. Podle teda pěkně hnusný. Tak to zkusím. Noriko. Aplikuju to. Uvidíme, co to udělá. Jak to bude vypadat. Tak já nevím, tohle to nemá smysl asi. Tohle to nevím. Tady ty dvě taky nevím. Takže dáme si třeba tohle. Tady nemusím měnit kola. A možná jsem si měl zmenšit ten motor, protože já to zkusím potom ještě. Jenže já jsem zase nemám koupený ten prostřed. Co to, oni všichni to budou, jo, tohleto. Ježiši Maria. Co to je? To je něco jak ten medvěd. Ale proč jsme všichni tohle? Já myslel, že to budu jenom já. Já jsem zelený a mám modrou čáru. Mám zelenou anténu a modrou čáru žíznivou.
To nejde. Ale on to taky nevybral. No, protože jel pomalu, tak to vybral. Jsem zatáčel předem, jsem chtěl mít extra rychlý reakce a takhle dopadlo. No, jak normálně motor mám nabušený, že ho předjedu ani nemrkne. Tam nebyly mantinely nikde, tak mám jasnou výhru ve všem. No, do toho cíle bych to ještě mohl dát, opročit, aspoň na to čtvrtý. Když já jsem asi dojel už předtím čtvrtý, že jo. No tak tohle je ošklivá věc. Co to je? 1500, no jsem 5 kilo prodělal. Koupím další volovinu, to vajíco mě zajímá. To budu jezdit zase s ležatým vajíčkem. Už jim dopředu teďka. Nemůžu to prodat. Nemůžu. Super Express nechci. Sumo. Tak zkusíme sumo. Ten je nějaký hrozně ošklivý. Já jsem si chtěl ještě vyměnit ten motor. Já si ho snížím, protože mi je úplně zbytečný, že mám tak výkonný motor, když jsem furt ve zdi. Takže motor, dáme si ten slabší teda. Uvidíme, co to udělá. Ježíš, to není ležatej sumec. Co to je? A jak to, že jsem to jenom já? No tak teď vůbec nevím, kde mám předek. Ježišmarja. Co to je? Chci si koupit normální kasly na auto. S tím přece nemůžu jezdit. Tak mi to jde líp s tím slabším motorem, bych řekl, já jsem pátý. Sice mám problém ho dohnat. A to hlavně kvůli tomu, že jsem taková koule hrozná. No, jsem čtvrtý, to jsem předtím ani nebyl. No, krásně můžu vytočit i zatáčku, konečně. Final lap. Jsem v místo líp, no. Zkusíme. Ještě něco koupit? Asi jo. Tohle bylo teda strašný. Ale vyzkoušet se to musí. Tak co tam má ještě? Ne, to nechci. To vajíčko, to jsem ještě neskoušel. Malý pták. Za takový voloviny tady utrácím prachy. Tak. A pak zkusím ještě auto a to asi potom už zalomím. Jak dlouho to hraju? 2 hodiny, no jo. Ježíši Maria, to není vajíco. Jsou ptáci. Kuře. Škovy zraky. Co to hraju? Ježíš, kde mám předek?
Lípí pata. A za tohle já utrácím. Jsem mohl mít další nový motor. Zajímavé, jestli to má stejnou fyziku jako ty auta, nebo úplně jinou, že mi to přijde jako takový, no nevím. Asi to bude mít stejnou fyziku, no. To vypadá divně. No, jsem zase čtvrtej, že jo, s nejmenším motorem. Zase čtvrtý. Tak, myslím, že tohle už stačilo. Teďka si tam dám normální kastly. Odjedu si jeden závod. Dojedu úplně stejně jako tady. Zase čtvrtý, anebo horší. Protože tuhle trať už asi jen tak nedám. Co bych si tam mohl dát? Subaru. Tohle vypadá na makaně. Tohle vypadá trabantiácky. Dáme si to tuhle na makanost. Nasadím si ji. Uvidíme, jestli to bude mít nějaký vliv. Už jenom od pohledu to vyhraju. Že čím víc to řve, tím líp to jede, že? Taky známe. No, konečně to vypadá jako auto. Sakra, to vypadá, že to jede nějak rychlejš než ten pták. Je, já nevím, jako mám žíznou čáru zelenou. Ten motor je furt silnej moc na mě, jak tak na to koukám. No, už jsem čtvrtý. To je konečná. Teď jsem to tak hezky povedlo, jsem si říkal, že ještě zatočím. A to bylo to nejhorší, zatočen. Opravdu chtěli vidět nějaký replay, jak oni jedou. Ty vepředu. No, určitě tam nedělají tohle, co tady vymýšlím já. Tamhle. No, tak tohle tady nemám naučenou. Jezdil jsem tady s těma blbostma, kde jsem nevěděl ani, kde mám předek. Tak se ničemu divit, no. Ale no, už jsem předjel třetího. A dojel jsem třetí, jsem se zlepšil o jedno, dobrý. Tak fajn, už jsem na stupni vítězů. Tak já bych si to tady teďka někde ideálně uložil, jestli to jde. Exit zkusíme, save, ale jde to. Nový data. Ano, chci, aby to zapsalo jeden blok na kartě. Vlastně. Ukládá. No, tak super. Takže to by bylo všechno. Tady máme různý módy, ale to bude to samý. Practice, quick race. Sám practice, můžu si vybrat všechno asi, jezdit tam možná sám, zkoušet si to, učit se to. Takový tutoriál. Aha, on mě to bude opravdu učit.
to jsem nečekal, aha. Tak to je dobrý. Jako ne, že by na tom byla nějaká věda, na tomhle ovládání, ale to jsem teda nečekal, že se budu takhle starat o hráče, aby to uměl opravdu. Perfekt 12, budu 9. Můžu jít na další kolo. Rozjíždění a brzdění. Aha. To je nějaká autoškola v Gran Turismu. Perfekt. Co mě chtěl ještě naučit? To turbo. General practice. Aha, mám bouchnout balonky. Sakra, on je tady nový v obsah. Takový věci vůbec nečekám. To jako všechny, jakýkoliv barvy. Asi jo. Tohle je úplně jiný pohled, takhle se to přece nehraje. Ale teďka už je to zase jiný pohled, teď už je to tak, jak se to hraje. Je, co to mám za auto vůbec, nějakýho brouka. To je pěkná hra. Nestihl jsem to. Dole jsem měl dokonce mapu, to jsem si ani nevšiml. Takže teď mám odjet normálně trať. Jo. Asi pojedu sám. To tím to teda nevypadá, že pojedu sám. Nepojedu. Růžovým autem? Ne, tím modrý, dobře. Ne, to je tak hezky pomalý. Můžu hodit deši klidně do zatáčky. No, jsem pátý. Sice hezky pomalý, ale jsou, taky nejsou úplně blbý. Jsem první, trošku jsem ho nabral, se stává, ale jsem první, i tutoriál jsem dal na jedničku, congratulations, ale za to asi nic nedostanu, dostanu nějakou odměnu do hry potom, ne, tady se můžu akorát, jo, to jsou výsledky, aha, na Bčko, na Ačko a pak první, dobrý. Na další kolo mám jít, jo. Aha, to můžu asi potom vylepšovat. Tak to je perfektní tutoriál teda. To teda koukám. Bude practice. Quick race, tam si budu moct vybrat, co chci, a tohle proti času, jenom zlepšovat časy. Quick race se podíváme. No, hele. On road, off road. Mhm. Musíme offroad, to jsem jezdil míň. Začátečník, expert. To je nějaký terénní auto si vyberu. Třeba tohleto. Ne. Tohle. Balance type tam byl nějaký, to jsem si ani nevšiml, zase nečtu. Woodland, cesta, no to je ta dřevěná cesta. To ani nebudu dojíždět, protože já se podívám, jak ty auta vypadají, jako jsem neměl na výběr. Ježíš, to je pomaloučký. Super. Jo. Můžu to kvitnout.
Tak to by byla hra RC Dego. Tady to mám napsaný, asi na to vzpomínám zbytečně. Tak na první pohled, když to startovalo, tak mě upoutalo to promakaný logo, který se tam objevilo. Ta animace pěkná. A pak to jenom pokračovalo, protože když jsem spustil tu hru, tak ještě jsem ani nezačal hrát, ale podíval jsem se do shopu a viděl jsem tam těch milion voleb, co se tam dá všechno koupit. Tak to jsem si říkal, sakra, tady někdo na tom si nechal záležet a promakal to pořádně. Pak tam byly ty titulky, teda nevím, jestli náhodou nebyly předtím nebo potom, myslím, že byly až potom, co odstartuju ten šampionát. Už ty titulky mě zaujaly, vůbec nevím, co na ní bylo napsáno, protože jsem koukal furt na ten efekt, jak se zobrazují. Normální člověk zobrazí titulky takhle, jak se tady blikají teďka. Ale tam se objevilo nejdřív plynule pozadí a potom na tom plynule ten titulek. Takový efekt. No a pak, když jsem to odstartoval, tak mě překvapila ta grafika, která je parádní. Úplně superová grafika. A ta hratelnost je taky parádní. Všechno promakané do posledního detailu. Ta fyzika těch aut normálně dobrá, hratelná. Ale hlavně tam nejsou žádný takový ty věci, které jsou vždycky nebo často u těch ostatních her. Já jsem čekal, že to bude normálně simulátor nějaký nebo jako arkáda, ale že bude ta kamera sledovat to auto. Že budu mít to auto před sebou, nebo koukat z něj přímo. Že to bude nějaký jako normální závody aut, akorát, že to budou autíčka. No ale to mě překvapilo tohle, že to je úplně jinak. Že to je vlastně takhle, jak to normálně je. No. Že ta kamera nesleduje vůbec to auto. Že není pověšená na tom autě. Takže to mě překvapilo. A navíc mě překvapilo, že je to perfektně hratelný. A jak jsem říkal, jak jsem načal už to, že většina těchto závodních her, nebo normálních závodních her, těch retro, tak má ty neduhy, jak už jsme v nějakých viděli, že jedu a nabourám třeba do zdi, nebo zadrhnu se o nějaký obrubník a buď mě to nakopne, nebo nabourám do nepřítele a buď mě to nějak nakopne, nebo mě to nesmyslně zastaví skoro úplně. A dělá to takový seky a hrozně to kazí tu hru, že mě to zpomaluje úplně nesmyslně. Nebo mě to otočí a kdo ví co všechno. Takže když potom závodím a potřebuju, já nevím, někde udělám nějakou chybu, najedu do obrubníku, tak se tam zaseknu. A teď mě předjede pět dalších a už to nemá cenu ani dojíždět, protože to nejde, že jo. A přitom v reálu by se taková věc nestala. A to se tady vůbec neděje. Tady, když nabourám do něčeho i úplně přímo do kolmo, do nějaký překážky, tak stačí furt držet plyn a jenom zatočit pryč z té překážky a ono to z ní sklouzne perfektně, úplně hladce. Takže se hned zase zapojím do toho závodu a v klidu pokračuju dál a ještě to můžu dohnat. Takže to je úplně perfektní, že tam nejsou takovýhle záseky, ani když nabourám do nepřítele, tak do něj normálně nabourám, úplně normální kolize. Žádný, že se zastavím úplně, jo, nebo nějaký takovýhle chyby, co se dějou v těch v ostatních hrách. Takže to je úplně super, že to ta hra opravdu promakaná do posledního detailu, ale všude, v každém, v každém ohledu. Ty anténky, které tam svítí, jo, takový rozmázlej efekt, super. To dešování, to turbo, když použiju, tak žíznivou čáru to tam nakreslí. A ještě to hodí auto do takového smyku, který jako tak trošku jde řídit, takže je to takový perfektní. A to auto, jak se perfektně naklání a všechno, prostě super. Ze všech stran super. A pak teďka ještě na konci, jak jsem zkoušel ten practice, jak mě to má naučit hrát, tak ono, já jsem si myslel, jako ve všech ostatních hrách, practice, co to je? No to je, že si vyberu někde nějakou trať a tam si sám jezdím a tím se to naučím. No ale tady ne. Tady mi to dá opravdu takovou autoškolu. Naučí mě to opravdu zatáčet, přidávat plyn, brzdit, zastavovat na místě, kde mám, jet za cílem a pak ještě si tam dám normálně okruh a ohodnotí mě to a můžu se zlepšovat, abych tam měl lepší známky z toho. No prostě vymakaný. Je vidět, že tuhle tu hru dělali nějaký nadšenci, kteří chtěli, aby to byla dobrá hra. A ne, aby to vydělalo miliardy. A aby to už měli hotový a aby toho nevydali. Ale prostě vymakaný opravdu všechno. Do posledního detailu. I každý ty titulky, i když to dohraju, na prvním místě objeví se mi tam nápis Congratulations.
tak ten je prostě perfektní, krásně nakreslený, animovaný. Každý to písmeno se tam zvýrazní, pak se to zprůhlední. Každá takováhle blbost tomu dodává na té kvalitě. Že to úplně super. Takže myslím si, že ten, kdo má v zálibě, koho baví tyhle ty RC autíčka, tak tohle musí mít tuhle tu hru. A to všechno vylepšování, co si tam můžu vylepšovat, měnit, přidávat, vylepšovat to auto, perfektní. A všechno takový rychlý a všechno to menu napovídá. Já jdu do e-shopu, dokončím ten závod, že jo, a rovnou mám zvýrazněnou volbu e-shop. Nebo e-shop, shop prostě. Protože věděj, že jsem si vydělal nějaký prachy a že asi půjdu něco kupovat. Nemám tam zvýrazněnou volbu jet další kolo. Takže už i to, ten jeden překlik, nebo i, že bych se splet a odmáčil bych další hru a pak bych se musel vracet, tak ne, rovnou to mám na tom e-shopu, do kterého nejčastěji vždycky chodím po hře. A tam, když si něco koupím, vrátím se z toho e-shopu, tak vidím, jak mi ta koupená věc v tašce přejede do toho menu, do toho tuningu, abych viděl, teď jsem si to koupil a musím si to nasadit ještě. Tak, abych to viděl. Takže zajedu za ten tuning, tam si to, tam mi hned svítí, tam jak mám ty tři volby, svítí mi nahoře nová věc, máš tady v té sekci novou věc. Tak vidím, kam se to zařadilo, nemusím to všude hledat, kde to vlastně je. Tak tam vlezu, najdu to, je to zase označený, zvýrazněný oproti těm ostatním věcem, v tom seznamu je zvýrazněná ta věc, která je tam nová. Takže každá blbost je tady vymakaná a udělaná tak, jak to má být správně. Ačkoliv by si to třeba normální člověk nikdy nevšiml a bral to jako samozřejmost, tak tohle nebejvá takhle udělaný u těch her. Tam si na to musíte přijít sami, naučte se to, a opakujte to tisíckrát a zasekněte se tady do mantinelu a prohrajte kvůli tomu hru, nezajímá nás to. Ale tohle opravdu dělal nadšenec, který na to chtěl, aby to bylo parádní. A nejenom, že je to parádní jako hratelnostně, ale i ta grafika je super. To je jedna z nejhezčích her, jaký jsem na PlayStationa viděl. A co se týká té obtížnosti, tak samozřejmě já jsem si tam dal ten šampionát, tak ze začátku, i když jsem to ani ze začátku nedával, a samozřejmě máte pomalý auto, takže to nejede, jo, a podobně, nesedí to, nebrzdí to, nic to nedělá, ale to je právě dobře, že se to na tom člověk naučí a pořád si to vylepšuje, pak je to těžší a těžší a těžší, ale tam ty poslední dvě tratě, to už je opravdu úlet, to je tak rychlý, že tam jsem furt ve zdi a vůbec to nestíhám, já jsem si potom dal ten slabší motor, abych aspoň nebyl furt ve zdi a trošku to dokázal vybrat. Samozřejmě mohl bych si ještě vylepšit ty brzdy, aby to brzdilo víc, ale to by mi asi nepomohlo, jo, protože ty zatáčky se tam střídají tak rychle. Respektive zatáčky ne, ale já jedu tak rychle, že ty zatáčky potom tam se střídají tak rychle. Takže bych ani nestihl brzdit, zatáčet a přidávat plyn. Už kolikrát jsem chtěl, to bych musel oddálit nějak, abych dopředu viděl, co chci udělat za tři zatáčky a pak to teprve udělal. Protože takhle, teda opravdu, to jsem už nestíhal tohleto. I když jsem na to měl auto, měl jsem mnohem lepší auto než ty nepřátelé, nepřátelé, soupeři, tak jak to bylo vidět, furt jsem byl ve zdi. Pak jsem si tam dal ten slabší motor, aby mi to jelo pomalejš a zlepšil jsem se o dvě místa. Jo. Takže to... Ale ta je otázka, jestli to je jako tím, že bych se to potom naučil časem, asi bych se ještě zlepšil, ale nevím, jestli tu poslední tratě si bych opravdu dal. To teda opravdu nevím, to si stejný jsem. A ta poslední trať v té neoffroadové části, ta, nebo to byl offroad? A teď, to byl offroad asi zrovna. No v té zimě, tak to byla jediná, která se mi nelíbila. Protože jako on také nemůže se mi zase líbit úplně všechno, že se mi ta grafika toho prostředí moc nelíbila, bylo to takový trošku nepřehledný, jak tam byly ty dřevěný skokánky takový ty kopečky. Tak to bylo trošku nepřehledný. Ale zase ta trať o jedna předtím, tam s těma vodopádama, ta byla zase nádherná, takže to je super. Ještě jedna věc se mi tam úplně nelíbila, kromě té tratě. Ale to bylo zase něco takového. Teď jsem to měl na jazyku. A teď už to zase nevím. No ty gastle nějaký, takový ty srandovní, jako chápu, že je to sranda, ale tak nemusí si to člověk kupovat. Já jsem to chtěl jenom vyzkoušet, jak to bude vypadat. Tak oživí to aspoň tu hru, že jsem se tomu zasmál. No, medvěd byl asi nejlepší.
No, takže to bude asi všechno. Samozřejmě tahle hra bude mít hodnocení super, to nejde jinak, že jo? To není vůbec žádný pochyb. A ze začátku jsem se teda bál, když jsem ještě nevěděl, co to bude, jestli to budou RC autíčka, tak jsem si právě říkal v hlavě, ježišmarja, to bude nějaká arkáda, jako jsou normální auta, akorát, že místo toho normálního auta bude podle toho autíčko, bude to odfláklý, protože většinou to tak bývá, že jo, když jsou takovýhle hry jako s autíčkama, ne autama, tak se to tak trošku odflákne, že jo, takový jako Crash Bandicoot Race, nebo co to je, a podobně, nebo Mario Race a podobný, tak tam uděláme takový nesmyslný tvary, uděláme jako a hotovo, hrajte. Ale to jsem se teda šeredně splet. Jenom bych se opakoval, nádherná grafika, perfektní hratelnost, super. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. RCDGO, teda mažu, odstraňuju. Vezmu si tady platformy, naplním je do losovadla a losuju platformu. A to je Mega Drive zase, to nějak padá často. Mega Drive. Bude to hra Krúbol. Vůbec neznám. První náhradník bude Pac-Manie. Z těch verzí Pac-Mana už jsem úplně na větvi, takže vůbec netuším, co je tohleto za verzi. A druhý náhradník Super Hang On. To jsou, myslím, motorky, nějaký terénní. A nebo neterénní. Nějaký motorky. Tady se můžete podívat na seznam videí, který jsem natočil. Případně tam si pořídit nějakou odměnu. A já se můžu příště připravit na Krúbol. To bude nějaký krutej bal, krutej míč. Bal. Nebude to nějaký sport. Ježišmar. Doufám, že ne, to má moc divný jméno na sport. Tak doufejme, že nebude. No. Nebo nějaký třeba krvavý s motorovkama nebo něco takového. Tak uvidíme.